Tu část tvé krásy, kterou vidí svět, každý by jen z duše chválit chtěl. Jak mohl by snad někdo nevidět, co vidí každý? I tvůj nepřítel. Však ti, co vedou tyhle krásné řeči a zvnějšku zdobí ten tvůj vnější vzhled, začnou své chvále náhle protiřečit, když spatří víc, než zdá se na pohled. Když totiž tvoji mysl prozkoumají a v tom jim tvoje činy pomohou, pak o tobě hned jiný obraz mají. Puch plevele jim zkazí krásu tvou. Jak také vonět mohl by půvab tvůj, když svět v němž rosteš, páchne jako hnůj.